Dámy a pánové, naším dalším hostem je Dominik Chabr. Děkuju, Dominiku, to je vidět, když přijde někdo, no. Já jsem koukal, že máte rád sladký, tak jsem si... Dělá to ještě moje kamarádka Ivka teď na poslední chvíli, protože říkám... No takže musíme, moc děkuju, že bude ráda, děkuju. U nás obdivuje. Ale ještě než začneme, mám pro vás ještě jedno překvapení. Vy jste byl taky v soutěži, tak jsem si pro vás nechal připravit jedno... Já, že jsem byl v soutěži. Ale nevíte o tom, jste si pro ně vyzvednul tu sošku. Takže já poprosím režii, počkejte, jestli by mohla přinést. Počkejte, ale já musím vysvětlit, proč taky v soutěži. Světlano, Matyáši, to je nejkrásnější muž světa. Já jsem slyšel. No, já viděl. To je, co jste tam dostávali. To je pro vás, co jste tam dostávali. Tak vám děkuju. Konečně. Máte jistý jméno, dá. Tak vám děkuju moc. No, to je krásné. A vy jste opravdu hezké, ale... Jsem dostal muže roku tady, jo? No, příští rok jdete se mnou. To nevím. Takže to by mal... Prosím vás, ale vy jste vyhrál soutěž o nejhezčího muže světa. Přesně tak. A předtím jste byl... Minulý rok jste byl třetí. Čili vy jste zhesknul ještě o tý. Takže vy jste v procesu pořád. To si zase nemyslím, tady v soutěži v Česku jsem se vlastně umístil v soutěži muž roku na třetím místě. Ale tady jsou všichni takový závistiví, no. A tak jsme v Česku, že jo? No, takže tady i Elon to má těžký, na tož vy, hele. Já si myslím, že takový lidi by se měli obdivovat, do něco dokáže. No bodej, to víte, že co si my hezouni budeme vykládat, že jo? Prosím vás, a kde to bylo, to mistrovství světa? Na Bali. Na Bali, no, taky krásný. Bylo to nádherný. Tam je krásně a krásný lidi na krásném místě. Hodný lidi, krásný místo, no. Takže já a jsem vyhrál, tak ještě to... tam vyhrajete, takže všechno se jako povedlo. No. To se to bych řekl, že se povedlo. A ještě, vy jste předtím byl třetí v loni, nebo kdy? Loni, 2021 jsem byl. No. A co jste letos dělal, že jste tak zesknul? Jste... Nebo byla slabší konkurence? To zas ne, já jsem tam měl vlastně rok přípravu na to. To by mě trošku zajímalo, ta příprava. No, já jsem se na to musel připravit třeba fyzicky, já jsem tam ještě... Pozor, musíme říct, vy jste vyhrál nejkrásnější muž světa. Mm-hmm. A zároveň jste dostal nějakou cenu za nejlepší nebo nejhezčí tělo, že jo? Přesně, já jsem to tady i vzal, mám tady připravený sošky, co jsem dostal, jestli chcete. Sošky, já myslel tělo, že tady máte. Tady mám, ale to ukazovat nebudem. Tady jsou vedle, jestli chcete dát na stůl, aha. Tak je tady pro vás. Máme připravený. Mm-hmm. Tady je za to tělo. Tohle za tělo, jo. Padá, že jde do práce, chudá. A to je ta celková cena jakoby za to vítězství, no. A tohle je nejhezčím, to vypadají oba stejně, takhle to vypadá v podstatě, že jsou na špacíru, no ale... No, no tak to je krásný, to vám gratuluju. Děkuju moc. No ale tak tohle je za to tělo, jo, a to... To je za to tělo, takže já jsem se vlastně celý rok připravoval, jakoby nejenom fyzicky, jako říkal jsem si, mám na to čas, tak když už do něčeho jdu, tak pořádně se na to připravím, že jo. No, takže jsem na to makal, měl jsem upravenou stravu a pak to i vyšlo. A počkejte, ale ty kritéria na to tělo, to není jako na ty kulturisty nebo na tyhle ty... Ne, to vůbec není o kulturisty. Vy musíte být jako i ladnej, jako ne? No, tak mělo by to být... Já bych se rád podíval, nebudem to tady zdržovat, ale... ne, tak čem se to liší od těch, co furt jenom cvičej bez hlavy? Tak ty, co jsou cvičej bez hlavy, tak ty jsou napíchaný, že jo, to si budeme povídat. Je to tak, nebudem si lhát, že jo? No, bo ne, jsou, ale že to víme, říct, no, bo ne. Proto já to nedělám. Ne, tak jako to se ani pak nevědete do normálních věcí. No, no, to je nesmysl. Jsou netvoři takový. Tak já chtěl mít takovou atletickou, takhle jak to vidíte na té fotce. Jo, vlastně tady mám fotku, jo. Takže takhle jsem to chtěl. No a tak jste takový napíchanej malinko taky, jako. To je... Vypadá to, že chvílema jste si bodnul, jako. Světlana si chce, ten ne. A teda ještě dobře. No. Ne, já jsem opravdu dřel celý rok a měl jsem fakt... Dřel, jo. Měl jsem upravenou stravu a každý den. No, tak si to představuji, že bych to rozpoutal já.
No, je proto... si upravil stravu a cvičil a tak dále, tak bych mohl být osmej, ne? No, tak teď už v Česku to máte, takže příští rok tam stejně musí na další roční budu to předávat. Tak vás no tam, tam počkejte, a ta soutěž, když jste tam přijel, tak to spočívalo v čem? Tak, takhle, byly nějaký kvalifikace? Tam vlastně jsou místy tady v Česku, první tři se umístí vždycky. Jo. Musí být první tři v té svý země. Dneska už, bo tady ten ročník už tam se umístili jiní kluci, co byli jakoby hůř, ne v první trojce, ale i pod. Ale u nás jeli první tři, vlastně první jel do Panamy, druhý jel do Polska a já jsem jel na Bali, já jsem jako poslední. Takže... A proč jel do Panamy a ten do Polska? No, protože každý měl svůj soutěž, každý dostane nárok na tu svůj soutěž. Aha, jo. No, ale z kluku nikdo nic a říkají mi, hele, jedeš poslední, musíš něco přivést. Říkám, no tak díky, takový nátlak na mě vytvářeli. No, ale vyšlo to. A tam vlastně, když jsme přijeli, tak tam máte na to něco přes týden na přípravu, takový to soustředění, cestujete tam různě po Bali. Prosím vás, mohl byste říct stručně před tou soutěží, jak vypadá vaše ráno? Moje ráno? Já jsem poslouchal. Tak, no, slyšel jste tu flakárnu, jo? To no, ale na takovouhle roli to bys měl připravit, že jo? No přesně. Jste zadanej nebo nezadanej? Zadanej. Tak a jaký to bylo doma vůbec? Jaký to bylo doma? Ale počkejte, jako se dají neblát. To jsi řekl, doma, dobrý, dobrý to bylo. On říká dobrý na všechno, protože... On jemu je to jedno, on si pájí doma potom, ale... Dobro. Dělá. Ale ne, ale vy třeba ta příprava. Jak já jsem se připravil na to fyzicky, to jsme se bavili, měl připravenou stravu. Museli jsme dát dohromady ještě národní kostým. Takže národní kostým. Ten jsme vlastně vymysleli, aby tam byla zachycená historie Česka, vlastně za dob Karla IV. Gotika. A říkám, když už jsem na to připravil fyzicky, tak jsem chtěl, aby vynikla ta postava a něco, co kluci ještě nevyvezli. Říkám, uděláme něco speciálního. Co kluci nevyvezli, jo. Přesně, nikdo to ještě neměl v té soutěži. Říkám, tak uděláme něco originálního. Takže jsem poprosil moji známou navrhářku Aničku Tejklovou a Českou společnost Preciosa, která je nejstarší, že jo. A chtěl jsem poukázat i na ty Čechy, že jsou fakt šikovní, umíme to. Tak jsme vytvořili takový nádherný plášť, vlastně, že to jakoby takový král český, no. No a tak doma měli radost, ne? Máma byla úplně nadšená, no. No to se jí neděje, že má nejkrásnějšího kluka na světě. Ta to sledovala. Moje máma by byla smutná, kdyby to viděla. Bráchové mě taky podporuje, ten je tamhle zrovna v první řadě. No, vidíte, no. Tak... Takže byli nadšený, babička, tady ty všichni, já všichni podporuji, já jsem za to rád. Takže... No, protože když jste nejjezdčí na světě, tak ještě, aby vám říkali něco. To, teďko, dá se to nějak jako udržovat, nebo co? Tak musím se udržovat, tak je to moje jakoby práce. Já vím, no, ale tak znáte to, že člověk trošku sejde během času. Ale tak na tom ještě tak hrozně, ještě mám nějaký věk. Ne, to nemyslím, nebo to ale ne. Tak musím udržovat, tam jedu příští rok jako na ten další ročník. Zase jo. No tak musím předávat tu cenu a mám tam i ty nabídky už, takže já tam pak plánuji odjet třeba na 3 měsíce, obět si to, tu práci. No a o nějakých úpravách neuvažujete jako? V životě ne, no to bych nešel. Ale jako pozor, já jsem dělal rozhovor a ptali se mě tam, jestli mám nějaký úpravy, že ty lidi tam normálně se to dělají, říkám. Jsem koukal na to, jak puk. No. Ale já bych to v životě neudělal, můžu, že si nechají napíchnout ty břišní svaly, že si nechají říkat, to bys ani nevěděl. To se dá jako to přijít? Jo, já to nevěděl. Že bych si nechal, že bych si koupil buchty jako takhle? Jako dneska se dá asi všechno, no, ale jako... To bych to si mohl psát Ježíšku. Mně to přijde přehnaný. A prosím vás, vy máte přilet o těch soutěžích? Tyhle ty nejhezčí muž, těch je víc, nebo jak to je? Ono je víc jakoby soutěží těch, když to řeknu, té krásy. Takže ono každý ten člověk, co se třeba umístí na tom prvním, druhém, třetím místě, tak jede na svůj soutěž. Jo, a někdo má nějakou jinou soutěž zase, tak na to jedou, takže ono jich je hodně. Hmm. To samý u těch holek, u těch modelek, tam je taky víc soutěží. Hele, a co holky tady, co tomu říkají? Co tomu říkají, no tak hodně píšou, zájem je velký, ale furt se mi tady třeba, co jsem se divil, to je, že jste se ještě nezeptal, protože já kam jdu, tak se mě na to hned ptají, jestli má přítelkyni. Jestli už máte přítelkyni. No, každý týden se mě ptají. Jo, a já jsem se chtěl zeptat, máte přítelkyni? Nemám teď, jsem teď volný. No, bodej, teď ne, jste vy, po té výhře jste dostal nově jaksi takový... No, a tak jako člověk je zaneprázdněný, má hodně práce, že jo, a uvidíme, jako musí být ta holka uvidíme, normální. Uvidíme, přesně ta věta, uvidíme. Přesně, musí být ta holka normální, musí s ní sednout, že jo, a pak se dá něco plánovat, teď takový, víte co, píšu vám ještě holky, tady to, a ty jsou třeba se chtějí jenom trošku jakoby proslavit, že sám mám budovu a to taky jako nechci takovou. A to vám píšou na sociální sítě a tak. No. To jsou nikdy zprávy, to byste se koukal. Jako. Jo. No. Prosím vás, co třeba? Jako? Tak oni vám třeba napíšou a nebo no, napíšou nám gratulu, už vám posílají třeba fotku ve spodním prádle, takhle. Jo. Já nikdy koukám, říkám, že to jsem nedostal jako... nikdy. Já si myslím, teď jste to dostal. Mě spíš psala, jestli bych ji nepřispěl na prádlo, jako.
teď jste jí dostal, tak já si myslím, že vám přistanou nějaký zprávy. Ale jo, pak chodí i příjemný zprávy, kde vám to fakt přejou, takže je to pak příjemný od těch lidí asi slyšet takový ty pozitivní reakce, tak toho si asi vážím. No, ale nikdy koukám, jako, co tam nikdy přestane na těch sítích. A ty holky to mají horší, si myslím. Ale... Já vím, ale tak podívejte, nejhezčí na světě jenom jeden, tady v Česku dvakrát už. Přesně tak. A co teď... je zajímavý? No. Tak oba dva jsme z Mostu. Ty nejhezčí. Jediný dva Češi, co to vyhráli, tak oba dva jsme z Mostu. Ještě Tomáš Martinka vlastně. To jsou jste ale zajímavý. Je, no, já nevím, no. A vy jste z nějaký stejný čtvrti, nebo co? Já, že bych tam koupil garsonku. Daleko jsme od sebe. Daleko jsme od sebe nebydleli, jako my se s Tomášem známe. Vy se znáte dokonce jako hezouni, jo? Já jsem, no, znám, tak jsme spolu chodili cvičit a z jeho bráchu jsem hrál hokej. A vy jste oba z Mostu? Z oba z Mostu, to je asi to chemičko, si myslím. To bude ono. Vy jste vlastně našponovaný, když vy to nechcete. To bude ono. Přesně tak, no. No je to zajímavý, no. Jako není to, oni říkají, není zdravý ovzduší, no, ale je to na krásu ideální. To... Jste vypreparovaný do nádhery. Kdo chce odstěhovat si do Mostu, bydlení tam je levný, takže... Ale vy jste se tam narodil. Já jsem se tam narodil. No jo, tak to je taky, potom to řekli, za pár let se to nepovede, ne? Bych tam nebydlel 5 let zbytečně, že jo? Uvidíme, co se dá dělat. No. A že by třeba si dělal takový mostecký pobyty, že by si natáhl vrásky tam jenom a se by se vrátil. To ne, já jsem v záluží teďko. Protože čím blíž chemičce, tím rychlejší to bude. Samozřejmě. Jste malinko zelený, ale jinak nádherné. Ono to má něco do sebe, jako. Jo. No, jak ono vidíte, tak asi jo. Ono se ukazuje, Bůh ví, co tam je v luftě. Měli by to prozkoumat. Ale třeba zase nikoho teď k tomu... Ne, to určitě, když jste dva. Aby, a ten dva. Kolega byl taky? Ten byl v roce 2016, myslím. 2016. A ten byl taky první, no. A ten se umístil muž roku na druhém místě, jo, jo. Ten byl druhý. Já byl třetí, oba dva pak první. No, je vůbec v Evropě nějaký město, který má takovýhle úspěch jako Most? No, nevím. No. Kde jsou ty Ženevy a Vídně a to? Vždycky Most. Most, vždycky Most. Dominik Cabrera. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanobu, tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.